Před sebou tady máme naší krabičku a tím, že uvnitř se ukrývá všech 32 figurek. Musím říct, že ta kvalita tisku byla opravdu pěkná. Trošku jsem se třeba obával u tisku krále a koníků, jak to dopadne. Ty koníci vyšly docela, myslím si, dobře. Jsou tam vidět ouška, museli jsme samozřejmě tisknout s podporou. A to z důvodu, že to má hlavu do vzduchu. A zase u toho krále, jestli se mi podaří rychle vyndat, tam byl problém v tom, tam byla jedna taková vychytávka, teď bych to nerad zlomil, měl jsem si to dát nějak jinak, tak, že má vlastně nahoře křížek, podle kterého samozřejmě krále poznáme, i tady podpory vyšly dobře. Vidíte, ta velikost těch figurek je opravdu miniaturní, takže jako nelze očekávat super detaily, ale i tak na tu verzi optimál se to velice povedlo. Tak, co já jsem zmínil, byl ten program 3D Builder. To z toho důvodu, že standardně máte k tisku tu desku a k tomu se tisknou takovéhle nožičky, které by se potom měly dávat na ty kříže. Je to vlastně nereální, si osobně domnívám, to vytisknout správně, protože ten kříž se v rámci kontaktu s tou deskou tiskovou roztáhne a pak jakoby to znamená, že budete muset hodně upravovat buď ten otvor, anebo ten křížek. A současně, což jsem nějak nepochopil, tady je vlastně takovej lem, který nevím, jestli se má odstranit nebo nemá. No, mně se to moc nelíbilo, takže já jsem se rozhodl a v programu 3D Builder, což si ukážem za chvíli, jsem se rozhodl a ty pacičky tam integroval a vytiskl to potom kompletně celý. Když si budeme brát tu druhou stranu, tak je pravda, že pokud my jsme tuhletu verzi tiskli, tohle bylo na tiskové desce, což je vidět podle toho hladšího, museli jsme použít podpory, aby ta horní deska se nevytiskla do vzduchu, tak samozřejmě tam je trošku detailnější ten vzorek mezi těmi jednotlivými dílci. Tady u toho, tato strana byla dolů k tiskové desce a je vidět tady, že přece jenom je to více slité dohromady. Opět opakuju, je to miniaturní, je to velké jako moje dláň, takže nelze očekávat, že kdybychom chtěli, tak to můžeme zvětšit samozřejmě a potom ty rozdíly mezi těmi jednotlivými políčky budou větší. Já jsem zkoušel ten materiál PLA popsat permanentním popisovačem. No, není to nic moc hezkýho, ale pro nějakou základní hru to stačí. Samozřejmě na fotografiích v časopise uvidíte ty figurky v detailu. S 5 korunou uvidíte rozsázené na té šachovnici. Myslím si, že na to cestování je to docela vtipně vyřešené. Opravdu se s tím hrát dá, i když opět zopakuji, že by možná nebylo od věci to trošičku zvětšit, aby přece jenom ty figurky byly dál od sebe, protože když si tady dáme třeba takhle dvě figurky vedle sebe, tak už vidíte, že jsou velice blízko a už to není úplně to ono. Takže to je takový detail. A co se týká transportu, tak pokud si tam ty figurky vrátíme nějakým způsobem, docela tam i sednou a přiklopíme, nasunout to samozřejmě nejde, jo, protože tam vadějí zase ty nástavce, ale lehce to jde takhle přicvaknout. Tak jak vidíte, můžu s tím hýbat, jak se líbí a ty figurky nevypadnou. To se mi docela líbí, je to prostě takové cestovní balení, může to být třeba do letadla a hlavně je to za pár korun, což se dočtete v článku. Teď se podíváme na ty dvě skládačky, to znamená, máme tady originál, ten se vytiskl z ABS, je to velikostně vizitka, to znamená 90 x 55 mm, a pak já jsem si to ještě zvětšil na 150% ten originál, s tím, že samozřejmě uvidíme, jak to bude do sebe pasovat. Vezmeme ostrý nůž a pokusíme se to sestavit. Díly máme vylámané, nožíkem trošku očištěné. Co se mi líbí, tak ten autor, který to vytvořil, chytře
podstatě očísloval ty jednotlivé díly. Vy jste si možná mohli všimnout, že se uvnitř těch koleček nachází jakový výstupky a tím vlastně on dává najevo, kam co patří. Já jsem sám zvědavý, jestli u toho zvětšeného projektu to bude pasovat nebo ne. Nejdřív zkusíme tady udělat tu verzi originál, to znamená tu černou. To je právě ten problém, když si stáhnete projekt, kde není fotografie, na to už jsme párkrát upozorňovali, no tak zkusíme teda tu větší verzi. Tak schválně. Uvidíme teda, jestli to dáme dokupy. Takže nahoru přijde tento díleček. Tak milí diváci, neuvěřitelné se stává skutečností. Zdá se, že jsme postavili naši raketku. A čekal jsem, že to bude trošku jednodušší. No, máme to postaveno. Tak sami posuďte, jestli to stojí za ten čas a energii tomuhle tomu věnovaný. Přiznám se, že pokud bych někomu dal ten originál jako dárek, velikosti vizitky, tak bude hodně nešťastný. Pokud jsme tiskli teda tu zvětšenou verzi, tak díky tomu, že ten materiál je tlustší právě kvůli zvětšení, tak se s tím lépe manipuluje. Pak je teda nutná ještě nějaká lehká úprava modelářským nožíkem. Toť vše. Nyní tedy následuje video ohledně úpravy desky pro šachy programu 3D Builder. Nyní se tady podíváme na to, jak si některé projekty můžeme upravit v programu 3D Builder, který si otevřeme. Navíc Windows ho máte v podstatě jako první, právě kvůli tomu, že to začíná trojkou. Načteme si tedy náš objekt, je to původní objekt toho tůlce, to znamená hrací deska a ty podstavce. A v tuhle chvíli my budeme potřebovat si to oddělit od sebe, to znamená tady klikneme na oddělit. V tu chvíli se nám tady rozmnoží ty položky. Během toho oddělení ale došlo k oddělení i těchto křížů ze spoda té hrací desky. A my budeme tedy muset je nejdříve zase spojit s tou hrací deskou. Toho docílíme tak, že označíme tady v pravém menu ty nožičky, naopak tam dáme kříže a dáme zase se skupit. V tuhle chvíli máme hrací desku kompletní a nezbývá, než ji otočit. Dole dáme otočení, můžeme to dělat ručně, to znamená používat tady ty šipičky a takhle si s tím otáčet, a nebo se tam zadá otočení vlastně číslem, to znamená o 180 stupňů. Otočeno máme a nyní se budeme muset vrhnout na usazení té nožičky na tu hrací desku. To znamená, desku si označíme si tuhle nožičku a šipičkama si ji posuneme tak, aby nám, řekněme, lícovala s tím kam ji potřebujeme. Takže si to nastavíme, ještě si to takhle přiblížíme, aby jsme to měli detailnější. To vypadá, že by mohlo být, ještě přece jenom, ano, vypadá to, že to je téměř přesně usazené. A teď nám ještě zbývá, abychom dali tu výšku. Já jsem nějakým způsobem odvodil, že to je výška 3,9 mm. A jak vidíte, tak v tuhle chvíli se nám to zalícovalo. Tady nám to lehce vykukuje, ale já si myslím, že to není na škodu. Až potom usadíte všechny ty další zbývající dílky, tak nezbývá, než zase v pravém menu je všechny označit a dát se skupit. Následně pouze stačí uložit ten projekt, my si ho uložíme ve formátu STL, já už to tady mám předpřipravený jako upravený. Až to uložíte, tak si stačí otevřít Prusa Slicer Edition a importovat sem ten daný projekt, to znamená, my tam dáme tady upravený. Jak vidíte, tak Slicer už to vzal jako jednotlivou součástku. Nastavíte si potom režim toho tisku, jaký vy chcete. Vyslicujeme si to vteřinku. Tak a když se podíváme na ten 3D pohled, tak samozřejmě
Tak to jsem se ztratil. Jo, tady. Takže když se na to podíváme, tak je vidět, že tam máme tady ten kříž toho usazení. Nicméně já se domnívám, že ten software, který je zdarma, je obsažen ve Windows 10 operačním systému, umožní opravdu zajímavé úpravy. Vy si dané objekty můžete duplikovat, otočit si je zrcadlově. Jo, můžete je upravovat, rozdělit, zjednodušit, vyhladit. Já nevím, co se stane, když to dáme vyhladit, když se objekt vyhlazuje, no tak to se mi zrovna moc nelíbí. Můžete, což jsme udělali, slučovat, a můžete samozřejmě i vkládat do toho objektu nějaké další objekty, třeba krychly, a nebo samozřejmě načíst objekt už klasický, to znamená, můžeme tam zase vložit další stůl a propojovat různě ty věci. Věřím tomu, že na software, který máme zadarmo, to umí hodně věcí a uvidíme, jestli někdy v budoucnu se to naučí ještě nějaké další věci, protože oproti Sliceru například, ten program 3D Builder neumí ty dané projekty řezat. A Slicer to sice umí jenom podél osy Z, ale i tak to se někdy hodí. Takže to je asi všechno, co můžu k programu 3D Builder a úpravě naší hrací desky pro mikrošachy říct. Děkuji za pozornost a těším se příště na slyšenou.